Franta Ludvík. Áno, máš to dobře, Honzo. Chci jenom pozdravit, srdečně zdravím z Bardějova a Láďa. OK2 VPX, OM0 FL. Áno, Láďo, zdravím do Bardějova. Dobrý večer. 5-9 plus minus je to trošku slabší. Počasí minus 2 stupně a chumerí nám tady veľcí sedláci, ale je to vždycky. Takže Láďo, pěkný pozdravení do Bardějova, příjem. Jo, Honziku, děkuju moc, taky srdečně zdravím, díky moc za spojení, jenom jsem tě chtěl pozdravit, takže ať se daří a zase naslyšenou. OK2 Václav Petr Ksaver, Oto Marienu a Franta Ludvík. Áno, mějte, Láďo, dobrý večer. OK0 Franta Ludvík, OK1 Zuzana Cyril Franta Láďo. Nazdar, že ne, Bardějovčané, srdečně tě zdravím 5-9, Láďa a Bardějov pro pořádek. No, tady Oto Marienu a Franta Ludvík a příjmu. Jo, já tě zdravím, Láďo, hezký večer. Já jsem seděl vedle u stolu, rozumíš, čumil na bednu, ale když jsem slyšel, tak hned jsem potom skočil, jak slepice po flusu. Takže díky za report, taky 58 až 59. Takže takhle, dobrá, nebudu to tady zaslánět, Láďo, hodně zdraví do nového roku, tobě celý rodince a ať se daří. OK1 Zuzana Cyril Franta, konec. Jo, tak jo. No ale tohle je asi druhý spojení tady na Sidebendu, nebo víc asi pátý spojení na Sidebendu, co jsem tady zase tuhletu zimu, takže nějak to flákám, člověče, ten Sidebend, no. Ale tak zase jsem na telegrafu nebo hold na těch digi. Na telegrafu, člověče, přeladíš pásmo, tam nikdo není a na digi to mydlí všichni, jak diví. Sice mě to štve, ale to člověk nedělá. Tak jo, takže měj se hezký, ahoj a srdečně tě zdravím. Tady Oto Marienu a Franta Ludvík, ahoj. Jo, s tím telegrafem máš pravdu, to je všude na všech bátek, no. Jiná doba, to se dá dělat, takže hezký večer, ale... Jo, přesně tak. Měj se, čau, ahoj, pěkný večer. Evžen, máš tam taky to rušení do 9 a kdy silná nocná? No jako noc to nemám, ale nahoře někdo brblá. No, já to tady mám do 9, úplně to zkresluje, příjem mají od tebe, mají od Láďu, takže dobrý večer. Ne, já žádnou nocu tady neslyším, akorát někdo se tady baví nad náma, ale zapnul jsem si filtry, takže zatím je to dobrý. No, teď už se to zkresilo. Evžene, děkuju, dobrý večer. Dobrý večer. OM0 Adam Božena Adam. 80 metrů, Polávka, dvojka, Václav Petr Ksaver. OM0 Adam Božena Adam. Tisko Litovle, odpolední vysílání v pásmu 80 metrů. Výzva v pásmu 80 metrů, Polávka, dvojka, Václav Petr Ksaver. OM0 Adam Božena Adam. OM0 Adam Božena Adam. Dobrý večer, Rašťo, zdravím. Zdravím OK2, Viktor Peter Ksaver, to je OM0 Adam Božena Adam, Rasťo, medzanej momentálne počasie minus 1 stupeň, bez snehu, vraciam naspäť. Áno, takže Rašťo, 5-9 plus minus je tam nejaké rušení, všetko to slyším, popčujem si peknú sobotu, dobré večer, pekné víkend a naslyšenou, příjem. OK, ďakujem pekne, tvoj report je takisto 5-9, ideš mi celkom dobre, troška s jemným šumom, ale je to v pohode. Dobre, tak toto spojenie nahrám na YouTube a bude to pod mojou značkou YouTubeový kanál a môžeš sa potom popočúvať. 7-3 pre teba, lučí sa OM0 Adam Božena Adam. Rašťo, děkuji, dobrý večer. Niekto tam volá, ale je to velice slabé, je to rušené. Příjem.